Ahoj děti, podíváme se na stranu 37, trojúhelníky. Když si prohlížím úvodní rámečky, vidím obsah trojúhelníku, ale těch informací tady moc není, tím se asi nyní moc zabývat nebudeme. Obvod trojúhelníku, informací je zde více, jdeme na video. Tak, obsah trojúhelníku, takže jenom asi stručně. Tereska narýsovala trojúhelník. Pojmenovává vrcholy, čili vrchol A, vrchol B, vrchol C, čili je narýsován trojúhelník ABC. Co dále? Tuto stranu, aha, nyní se Tereska dala do pojmenovávání stran, ale podle protilehlého vrcholu. Takže vrchol C, naproti strana C. Vrchol A, strana A, vrchol B, strana B. A pozor, obsah trojúhelníku je na obrázku znázorněn zelenou barvou, takže to, co se vybarvilo zeleně, je obsah trojúhelníku a asi se tím dále víc zabývat nebudeme. Dokážeme si to představit. Obvod trojúhelníku vypočítáme tak, že sečteme délky všech stran trojúhelníku. Obvod značíme malým písmenem O. Pojďme se do toho pustit. Tak, trojúhelník. Půjčili jsme si ten předchozí. O. Obvod značíme malým písmenem O, takže nebudu číst O, ale obvod rovná se a teďka trojúhelník má tři strany, takže sečteme stranu A, k ní přičteme stranu B a stranu C. Je to tak? Pochopil jsem to dobře? Takže strana A, no jo, aha, ale my musíme zjistit délku těch jednotlivých stran. Takže Tereska naměřila, že strana A rovná se 3 cm, strana B rovná se 2 cm a strana C rovná se 4 cm. A teprve nyní mohu sčítat, vždyť já bych zapomněl. Tak, takže obvod strana A 3 cm plus strana B 2 cm plus strana C 4 cm. Obvod rovná se 9 cm. Výborně. Takže stručně jsme si řekli, že obsah je to, co trojúhelník obsahuje. Zatím to počítat neumíme a nebudeme. No ale co umíme spočítat je obvod trojúhelníku, takže ten zjistíme tak, že sečteme všechny strany trojúhelníku, takže trojúhelník má tři strany, sečteme všechny tři strany. Abychom je mohli sečíst, musíme zjistit jejich délky, no a postupně je sečteme, no a vypočítáme obvod. Vždyť je to tak jednoduché. Zvládnete to? Já si myslím, že ano.